pozdrav diváky. Ne, tak bych. Řekni ahoj, tady Dave. Ne. Říkej. Ne. Ahoj, tady Dave. Ahoj, tady Dave. Je to takové ve stínu, ale vidět to je. David a Marťa. Prosím vás, ale v žádném případě si nemyslete, že jsme to tam vyrili já nebo Dada. Tak to není pravda. To je stará rytina. Ano, my ji pouze objevili a přivlastnili. Já jsem vám chtěl jenom říct, že jsme teďko probírali, my máme stán s Dádou, takový malej, a Dáda řekl, že mu nevadí, že je malej, že jsme partneři, že se k sobě můžeme tisknout. Že kdyby tam měl třeba stán, ve kterém by musel být třeba s bráchou nebo se ségrou, tak bych chtěl větší stán kvůli soukromí. Ale že já se prý na něj můžu tisknout. Musíš. Musím prý. Takže velikost stanu vyhovuje. Jo. A taky říkal, že jsem partner. To je hezký. Tak jak jste si jistě všimli, my jsme se s Dádou vydali na takový ten velký pátek, na takový vejlet docela na vyhlídku Máj. Moc se nám tu líbí. Je to tu opravdu krásný. Dáda to samozřejmě všude sdílí, jo, posílá fotky všude, na Instagram a tak. Já to neposílám nikam, já mám 171 sledujících. Strašně moc vám děkuju, je to úplně neuvěřitelné číslo. A kdybyste mi to řekli před rokem, tak si budu říkat, to si dělají srandu ze mě. A oni ty mrchy nedělají, hele. 171 followerů. Takže mějte krásný Velikonoce, užijte si to pořádně, to je jedno, jestli v neděli nebo v pondělí, a mějte se krásně. Ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin.